Romane, tvoje první reakce na Gran Premio Red Bull de España byla, že to byl nudný závod, jestli si vzpomínáš. No, to jsme si nějak řekli po tom závodě. Nicméně, to byl takový ten první, dejme tomu neodborný, než jsme se nachytřili, než vyšly nějaké informace jako názor na tu velkou cenu, protože si myslím, že se tam z toho stalo hodně a děje tento týden. Samozřejmě všechno to tady máme, nasypem to tady do vás. Já si myslím, že ten víkend byl docela zásadní. Zlomovej. Pro spoustu lidí, jezdců, týmu, továren. Ano, je to tak. Je to tak. Pojďme začít svým klasickým prostě chronologickým postupem, to znamená, Milda vám teďka řekne, jak má najetý Jerez na gamepadu. Mám. Jo, tak co si myslíš ty o Jerezu? Fantastický okruh, to by, jako chtěl bych si tam zajezdit, jsi tam někdy? Ne, bohužel. To je normálně, to je jako nádhera, to jak to jako jede, to musí být úplně mám husí kůži, když o tom jako mluvím. Fakt bych to, je to teďka na mojem bucket listu, nebo jak se to říká, že bych si na něm chtěl jako zajezdit. Je to pravda, mám tuhle zkušenost zprostředkovanou i od našeho kamaráda společného Adama Pešla, který tam teďka přes zimu byl a naprosto to uchvátilo jako Jerez, jako je úžasný. Nicméně Jerez, krom toho, že jezdecky i na počítači nebo na televizi, je skvělá trať, tak hlavně ten její layout a to, jak prostě, jaký jsou tam zatáčky, tak úplně dokonale otestuje tu motorku jako takovou jako celek. Ve finále se dá říct, a tvrdí to i ty týmy, a proto tam teďka jsou i ty testy, že jo, pozávodní, že pokud ta motorka funguje v Jerezu, tak velmi pravděpodobně bude fungovat prostě na většině evropských okruhů, protože tam máme brždění do zatáček vysokých rychlostí, brždění prostě do vracáků, rychlé zatáčky, pomalé zatáčky, prostě všechno prakticky krom top speedu v Jerezu jste schopni jako otestovat. A aby ta motorka byla rychlá, tak musí být dokonale vyvážená. A většinou se to děje ve velkých rychlostech a právě proto o tom, o čem tady mluví Roman, tak o tom se právě mluvilo, my jsme vám to říkali i v Pokecu, že v Jerezu začne ta pravá sezóna a ukáže ten směr. A teď opravdu spousta jezdců po tom závodě řekla, že bohužel title contendři, takzvaní jako ti, co budou teď bojovat o titul, jsou právě ti dva kluci, co teďka ujeli tomu zbytku toho pole docela o vagon. Takhle se o tom mluví. Ano, hlavně, když všichni předpokládali, že Yamaha tady bude naprosto jako dominovat, že to je přesně typ tratě, který pro Yamahu bude jakože velmi jako hodný a dobrý. Ano. A ona nám najednou zvítězila jako celkem, no ne s přehledem, ale zvítězila celkem jasně jako Ducati. Ano. Kteří jako samozřejmě využili toho na maximum, ale řekneme si to, až se dostaneme k jejím jako jezdcům. No už bylo na čase, že jo? Kvalifikace byla zase trošku taková, co si kdesi, tam je vhodné zmínit a zmiňujeme to čistě ze statistického hlediska, že to je zajímavé, jinak to vůbec zajímavý není, že jo, pro nás. A to je to, že Marc Marquez byl schopný motorku v rámci 30 vteřin dvakrát jako zahodit, že jo? Ano, to je čistě statistika. To je čistá statistika, nic v tom nehledejte. Ano. Jo? Samozřejmě najel prostě, že jo, na mokrý ten pád prostě byl způsobený mokrou tratí, že jo. No ale potom si sedl na ten taxiskuter s Pedrosou, což bylo takový pěkný. To bylo pěkný, ano. Takový jako návrat, závan těch jako starých časů. A v rámci závanu starých časů bychom mohli ještě zmínit jistou, řekněme nyní už legendu tohoto sportu. Ano. Náš oblíbený Giorgio byl přijat do Legends of MotoGP, nebo jak se tomu říká. Uveden do síně slávy. A možná si to necháme, až se dostaneme k tomu jezdci, o kterým mluvím, protože Jorge rozdával rozumy. A jeden z nich jsem si tady jako napsal a on se vyjádřil a samozřejmě někdo ho poslouchal a někde se to zapsalo, tak si to řekneme, až budeme u Marca Marqueze, jo? Dobře. Poslední věc, než se vrhneme na prakticky tu nejdůležitější, nebo to nejzajímavější, co se až po Jerezu vlastně po tom závodě stalo. A to je to, že v závodě byla o něco vyšší teplota, než co jezdci měli vyzkoušené z tréninku a z kvalifikací, a což ovlivnilo jejich pocit jízdy na motorce. A já myslím, že bychom mohli jako normálně vytvořit jako novej charakteristický citát pro jezdce z MotoGP, jo? A to je: nemám zadní grip, to bylo, teď je to nemám přední grip. Ano. Ta situace v tom Jerezu byla ještě znásobená tím, že když máte takhle vysoké teploty, tak prej ty Dunlopy, co jsou na Moto2, se víc jako zžírají nebo nechávají víc gumy na asfaltu. A pak když tam přijdou MotoGP kluci a trať má 40 stupňů a ještě je tam veškerá ta guma z těch Dunlopů, tak říkají, že jim to tam jako pěkně lítalo. No. Přesně tak, a ono už vlastně, Portimao to bylo, ne? Tak když se prohodilo to pořadí MotoGP a Moto2 a bylo to právě i z tohohle důvodu.
a podle mě to jako zkoušej, nebo aby měli jako nějaký data z toho, jak to funguje, když jedou po Moto2. Jo. Kdo ví, jestli se jako nedočkáme jako nějaký změny v tom časovém harmonogramu těch závodů, protože je to fakt věc, jako na kterou si spousta lidí jako stěžuje. To by mohlo zabít Moto2, protože víš, jako po tom závodě se všichni zvednou a pak tam bude takový ten průvan, jako jo. Teoreticky mohlo, na druhou stranu Dortě to může být úplně někde, a tomu okruhu taky, protože oni ty lístky stejně prodají. Protože se všichni zvednou po MotoGP a Moto2 už nikdo nevidí. Jo, jasně, budou si stěžovat lidi z Moto2, že už jako nikoho nezajímají. Je to smutný. A myslím si, že kdyby se GPčkaři jako hodně jako to, tak že to Dorna si klidně udělá. Kvůli bezpečnosti a tak dále, že jo, samozřejmě. No něco se na tom najde. A když jsme u těch legend, bývalých, minulých, budoucích, Valentino Rossi získal první body v sérii ano, říkal, že nějak našel způsob, jak v tom autě sedět a jezdit a avoidnul tam nějaký ten crash a tak dál, bylo to dobrý, no. Jsem se ještě teda nedočet, jestli trpěl na nedostatek zadního nebo předního gripu, to nevím, to jsem se nedočet, každopádně do 13. To je jenom tak jako, příště ze statistického hlediska, ne, že by nás to vůbec zajímalo, že jo, samozřejmě. Tak a pojďme na to. Jdeme na ten závod? Ne. Jdeme na Suzuki? Jdeme na Suzuki. Přátelé, tam je zajímavý to, že všichni už asi víte, že Suzuki oznámila, ale nějak jako podprahově, že to snad jako přinesl nějaký kurýr, nebo v Japonsku je teďka svátek týdenní. Jo, oni mají nějaký prostě sváteční týden, kdy se je všechno zavřeno. Takže Dorna, která na to nějak reagovala, se tam nikomu nějak prej oficiálně jako nedovolali. A nikdo ani z těch lidí z toho týmu nebyli schopni skontaktovat prostě lidi jako ze Suzuki. Takže to je zajímavý, jakože, nebo to je takový prapodivný. Vyhraješ mistrovství? No, řekni to. Ne, to jsou takový nepochopitelné zprávy. Jako kdyby tohle oznámila, já nevím kdo, KTM by to neoznámila, ale no teďka se všem jako, jo, třeba Kawasaki, když dřív byla v MotoGP a fakt jim to jako nešlo, no tak po 5 letech nebo co to vzdali, ale Suzuki vyhrála titul, má teďka, mluvíme tady furt konzistentní a najednou přijde tahle ta zpráva. Představte si, že vyhrajete fakt ten titul prostě. A to je věc, jako měla být jako totální jako marketingový jako master, jako výhra, úplně to nejvíc, co vlastně můžeš jako v motorkách jako dosáhnout. Ty bys tohle měl vzít, natlačit to prostě mezi lidi, že Suzuki jsou nejlepší motorky na světě. Na nádržích, tak jak to dělá Aprilia. Dělat prostě limitované edice, výroční edice, Suzuki vyhrála prostě titul, co si kdesi, konečně třeba začít dělat dobré motorky. No já jsem teďka chtěl říct, že jim se moc jako nepropisuje ten racingový úspěch do těch modelů, co dávají na silnici, že tam tam je nějaká asi 20 let tam rezerva v tom. A myslím, že borec, co designoval balící krabice někde u DHL, tak ho najali jako hlavního designéra motorek, nebo něco takového asi. Si na Katanu nebo něco takového. No, tak místo toho, aby tohohle potenciálu prostě maximálně využili, tak oni v rámci úspor, že nemají peníze a covid a Ukrajina, co si kdesi, tak to jako zaříznou v tom momentě, kdyby z toho měli vytěžit totální maximum. Jako kdo si vzpomene příští rok, kdyby třeba vyšlo nový GSX-0, a řekl by, tohle je ta motorka, co jako vyhrál MotoGP. Jaký MotoGP? Co? To totiž bylo takhle. Nejezdí MotoGP. V Japonsku jsou v managementu jenom jako staří, jako bílovlasí borci, jo, 70+, oni tam berou takovou tuhle. Takže ten týpek těch borců, co tam sedí na tom bordu té Suzuki, oni podle mě ani MotoGP neví, co je. Oni to prostě vidí, vole, v tom Excelový tabulce, nějaká MotoGP tady, ježišmarja, to je číslo. Vůbec nevím, co to je, škrtnou. Jo, takhle nějak podle mě to tam funguje a prostě pošlete jim to tam nějak e-mailem. Ty jako nejsi daleko od pravdy, protože tohle rozhodnutí evidentně nebylo plánovaný, že to prostě vzniklo, oni seděl jako board Suzuki. Půlce sezóny, co ti borci jako mají být namotivovaní, jako ten seděl prostě board Suzuki a řekli si prostě, že to jako skrčnou. To stojí jako moc peněz. Nevěděl o tom nikdo. A to v momentě, kdy zase, že vzali teďka na rok, že Brivia, že jako manažera týmu, prostě všechno, vypadalo to tohle. Nikdo z mechanikou, nikdo nevěděl vůbec nic a najednou to prostě takhle jako butnou. No a jak se na to přišlo, někde se to prokeclo, někde nějaký novinář to vytáhl nebo někde a šel teda do toho boxu té Suzuki a tam ti lidi chodili takhle, že jo, tam uklízeli ty věci, dávali to do těch krabic. A úplně se nějak, jako, co ta Suzuki jako končí, asi tak, no a teďka budou Rins s Mirem jako se snažit vyhrát jako titul a bojovat za každou cenu, nebo se budou spíš zajímat o to, kde si seženou místo na příští rok, jako rozumíš mě, trošku je to rozhodí. Což by měli jako ale zájem na tom zajet dobře, že jo, aby se ukázali jakože tohle, ale asi od Suzuki už nepřijde žádný nový materiál. A do toho Dorna vlastně řekla, jenom dala nějaký takový jako oficiální vyjádření, že vlastně kluci, to
jenom tak jako nejde. My tady máme nějakou jako dvoustrannou smlouvu, ona jenom tak nejde jako vypovědět. Takže myslím si, že jak skončí ten sváteční týden, což bude tento týden, takže Espeleta poletí podle mě do Tokia nebo Iwata, nebo kde to je ta Suzuki a trošku to tam jako proberou. Ale Japonci jsou v tomhle jako tam, jak se jednou padne takovýhle rozhodnutí jako z budgetových důvodů. Ježíš, to je taková kravina, to je prostě úplně nepochopitelný. Jako kdyby byli někde na chvostu, ale oni prostě vyhráli titul a jedou dobře a oni to prostě škrtnou. No, jo. A ještě teda Dorna teda tak jako nenásilně zmínila, že mají asi frontu lidí a továren, co jako místo nich by jako tam klidně jako mohlo přijít, což je asi pravda. A to někdo zadžoukoval, co kdyby tohle udělala Ducati. Tak tam jako budou závodit 4 motorky. Já nevím, oni asi nevěděli, že MotoGP stojí nějaký peníze, nebo což musí jako narvat nebo něco, jo. No každopádně snad se to nějak jako vyřeší a snad to není pravda, ale vypadá to, že to je pravda. Takže co bude s Mirem? To bude otázka, to bude teďka docela... Pardon. A nebo, až se dostaneme k Morbidellimu, tak máme docela morbidní zprávy. Morbidelní zprávy. Morbidelní zprávy. Morbidelní zprávy o tom. Takže Suzuki si to teda, jako u nás, nebo jako u mě, jako osobně, subjektivně, už si to jako rozhazuje delší dobu. Prostě neuvěřitelné. No, ale tak nevadí. Pojďme dál. Jdeme k závodu. Řekl bych, že naprosto, my jsme minule okomentovali to vítězství jako koncert na motorce. Teď bych řekl, že Bagnaia byl úplně jako, on vlastně říkal, že zajel perfektní kolo na kvalifikaci a že zajel perfektní závod. Že vlastně jako líp to neumím, nějak tak to jako to kvalifikační kolo zvedlo obočí u všech jezdců, jo? To by mi řekl něco o tom směru, někdy si to musel zkrátit, to není možný, jo? Všichni ho chválili za to, že zajel fakt jako dokonalý čas. No a on to neměl ale v tom závodě úplně jako jednoduchý. No neměl. Nejzásadnější moment byl start a možná první 2 nebo 3 kola. Jo? Řekneme si proč. Víme o tom, že Yamaha, byť na ní sedí Quartararo, který je schopen využít jako na maximum, potřebuje proto svoje jednak rychlý tempo a jednak z hlediska přehřívání zase té přední pneumatiky a zvýšení toho tlaku před sebou prostě prostor, jinak nemůže jet tak, jak by ideálně mohla. No a tím, že Quartararovi se nepodařilo, byť měl super start, on říkal, že měl skvělý start, ale že Pecco tak extrémně do té první zatáčky jako dobře brzdil a později, že se před něj prostě nemohl dostat. Načež, když se mu to nepodařilo ani v rámci těch 2-3 kol, tak zase tlak přední gumě nahoru, on musel se trošku zvolnit, co si kdesi a blabla, co si tak. Přesto jako udržoval na Bagnaia jako extrémní tlak, si vím, že on jel, kolik těch kol tam bylo, 24, nevím, kolik se teďka jelo. Jel pořád jako v 5, 6, 7 desetinách. Co mu dodali za stroj. Zvlášť se podíváš na ty ostatní Yamahy, že? Takže jako Bagnaia byl jako pod extrémním tlakem. Tam nebylo, že by se prostě podařilo udělat větší díru, pak že se zase dotahoval, ale prostě neustále konstantně furt ho měl prostě za krkem. Taky to ještě komentoval tak, že oni vlastně v Argentíně a v Portimau říkají, že našli ten správný směr, což teďka rozpitval jeden novinář a řekl, že vlastně oni změnili jako vyvážení ty motorky a přiblížili tu GP22 té 21 tím vyvážením, proto to tomu Bagnaiovi začalo sedět. Pecco řekl, že má zpátky feeling z loňského roku. A ještě to teda komentoval, že on se musel víc přizpůsobit té motorce a ne ona jemu, což trošku... U toho bych se pozastavil, přesně, co ty říkáš. On řekl, že přestal jsem se snažit přetransformovat GP22 na mě, ale já jsem se přizpůsobil té Ducati GP22, že jo? Jo. A pak bych si řekl, že je tak jako celkem jako logický, ono to tak většinou jako je, že úplně nejde tu motorku překopat na ten jízdní styl a že by se k tomu měl upravit. Takže já si myslím, že normálně tuhle citaci bych jako vytisk zalaminoval na A4, takhle bych šel do boxu Aprilia, kde sedí Viñales, takhle bych mu to plácel na tu zeď, jo? Ano. A řekl, kamo, toto si vytetuj někde na hlavu a přestaň s tou svojí pitomou strategií toho, že můj jezdecký... Že to skrotíš, tu motorku. A k tomu se ještě dostaneme. K tomu se ještě dostaneme. A zajímavé bylo, co udělala Ducati po tady tomhletom závodě. Oni vydali statistiky. Slyšel jsi o tom? Ano. A tam zdůraznili, protože že jo, mluvili jsme o tom, že začátek sezóny vyhrála 21 a jak to teda jako je a že se furt něco testuje, ale je pravda, že prostě oni tím, jak vydali ty statistiky, tak řekli, hele, tak teďka jako Bagnaia vyhrál, máme směr a jako teď už budeme nebezpeční. A naše motorky byly na pódiu každý závod, který jsme jeli
ve všech možných formách, nezapomněli dodat, ať už 21 nebo 22. A že, ještě tam byla jedna věc. Tak je to, no. Jo, a že byli v každém závodě byli na front row, v první řadě jako při kvalifikaci. A taky je to jediný výrobce, který vyhrál s 2 různými jezdci. Tak. Což je taky celkem jako hodnotná informace. Čili ta zpráva byla dokončená tím, máme nejlepší motorku na světě. Přesně tak. A teďka jsou Ducati hrozně happy, že jo? Oni to potřebovali, Pecco to potřeboval. Brutálně. Jo, ta vzpruha jako psychická tam teďka bude veliká. Jo, ta motivace prostě do té další práce, do těch dalších závodů. Ještě trochu zpátky k Bagnaiovi. Víme, rameno špatný, nic moc, respektive bolavý. On říkal, že warm-up zajel bez prášku utlumujících bolest, a že s tím je jako problém, ale že super to medical center tam vždycky přišel ten jako šmakoláru, že ti ho děje. A jako takhle nějak to jako řekl, že v medical centru vždycky dostaneš něco dobrýho. Jo. Tak to mi přišlo tak jako vtipný, to bylo taky hezký, jako upřímný. No. Bylo. A tak, no, ale co to teda vypovídá jako o Yamaze versus Ducati? Tak jako, OK, tak jako můžeme teďka nadále tvrdit, že Yamaha je nejlepší stroj na tenhle typ jako okruhu? Jako dobře, tak co přijde dál? Můžou přijít okruhy, kde bude víc rovinek, který bude víc stop and go charakteru, což nebude vyhovovat Yamaze, naopak to bude vyhovovat Ducati, ale když i tady Ducati je schopná zajet takhle. No hele, po tomhle víkendu se mluvilo hodně o tom, že to, jak Quartararo naznačoval, že se baví i s různýma továrnama, tak se říká, že sice je tam jako laškování, ale že už je to takový jako manželství, jo, že občas jako takový ty. Já mám takový pocit, že se mu tam Yamaha nějaký jako poloomluvila nebo něco takového. Možná, ale on prostě taky měl teďka 2 dobrý výsledky a podle mě oni dosáhli toho, že vlastně mají pravdu v tom, že ta Yamaha někde fungovat bude. Já si myslím, že sám Quartararo ani nečekal, že, jako když by se to zeptal na začátku, že bude takhle blízko té Ducati, že to bylo trošku i pro ně jako překvapení. Zvlášť, když se podíváš, jako Morbidelli byl 27 vteřin za ním, to je úplně jako minulý týden. A k Doviziosovi se dostaneme ještě. Tam mám pár zajímavých, Dovizioso je takový hodně upovídaný, teďka mě přijde v poslední době, nic moc jiného jako nezbývá. No. Ale zpátky k Quartararovi. Start, nepodařilo se mu dostat prostě přes Bagnaia. Byl odsouzený k tomu prostě, aby jel za ním, nepodařilo se mu před něj dostat. Gumy byly prý jako žvíkačky. Ano. Neustále se to celý hejbalo předek, zadek, prostě furt neustále. Vysoká teplota, já nevím co, kde si asi, tak to ale. No, ještě mám k tomu přehřívání ty přední gumy, protože to je takový téma tu sezónu, tak já mám takovou zajímavostku. Oni začali mluvit s borcem z Bremba, nějakým inženýrem, který se jmenuje Andrea Bergami. A ten řekl, že v MotoGP se zlepšuje brzdný účinek brzd zhruba o 1% ročně. Jo, že to mají prostě spočítaný zhruba o 1%. Ale on říkal, s nástupem přítlačných křídélek, a budeme o tom mluvit u Gardnera a tak dál, tak to normálně najednou šlo skokově o 10%. Což znamená, mám větší přítlak, brzdím, prostě je daleko větší tlak na tu přední gumu. To zvyšuje teplotu, zvýšená teplota je prostě problém a klouže nám to a všichni s tím mají. Takže nejenom, že jsem za těma motorkama, ale ještě tam mám ty křídílka a ty gumy nestíhají ten vývoj tady tohoto. Já bych ty křídílka zrušil, mně se to nelíbí. Já bych zrušil ride heighty, zrušil bych křídílka, ať jsou to zase ty starý dobrý zakulacený motorky a vrátil bych sponsorship od tabáku. Ať máme pěkně Marlboro, Ducati a... Jo, rozumíš mě. A žlutou Camel Yamaha. Jo. Z tohohle jako není ale moc jako jednoduchá cesta ven. Ono se to řešilo na Twitteru mezi novinářem a i Krafar se do toho zapojil jako GP. Co udělat, protože další téma, který jenom lehce načnem, je to, že se přestalo předjíždět MotoGP. Tolik, jak to tak bývalo. Jo? A teďka je to aero, jsou to ty brzdy, čím to je, vším. Nahodilo se tam takový jako řešení, že prostě proč nedat zpátky normálně jako ocelový brzdy, že superbajky na to jako stačí a že tím by prostě se zvětšil ten margin anglicky, česky, prostor na to předjíždění právě tady v téhle fázi. Jo, že by měli delší brzdnou dráhu. Ano, dobrý. Jenomže to je prostě unreal, jako nereálná záležitost. GPčka mají nějakých 50-60 koní víc než superbajky, jo? Takže dosahují vyšších rychlostí. Čím vyšší rychlost, tak tím větší kinetická energie ta roste s druhou mocninou. Takže jestli je obrovský rozdíl, jestli z ty rovinky brzdíš ze 280 nebo 310, jako obrovský rozdíl. Ocelové brzdy by to prostě jako nedali. A oni by pak mohli reálně ty MotoGP bajky zpomalit oproti třeba superbajkům, že ten nárůst a to by bylo jako že by to byla nějaká druhá liga, no. Ale aspoň ty křídílka.
Takže Quartararo je celkem jako happy, pozitivně naladěný, věří, že to, jak říká, že to ještě někde fungovat bude, nicméně je si vědom toho faktu, že na některých okruzích prostě budou mít problémy s tou Yamahou. Ano, čili on to musí jako nahnat. No a samozřejmě prostě mluví se, že on a Bagnaia prostě pojedou o ten titul. Mohlo by se říct, že tam je i Espargaro v tomhletom mixu, ale až se k němu dostaneme, což bude vlastně za moment, tak si řekneme, proč ještě možná ne, byť mají dobrý výsledky. A je to hodně podceňovaný jezdec, nebo respektive? Jo. No a ještě u Quartarara mám akorát tu poznámku, kde jste sledovali, teď nevím, jestli to byl trénink nebo kvalifikace, to je jedno, jak si narazil ty mužské intimní partie. To znamená, ne. To byl pád, že on, a to bylo taky dobrý, trochu rozebrat. No. To bylo, myslím, že v poslední zatáčce, jak šel na plyn, tak ta motorka šla do highsideru a tam bylo dobrý vidět, nebo zajímavý vidět, jak on vlastně dokázal zabránit tomu, aby ta motorka vykopla 3 metry do vzduchu, jak to standardně při tom highsideru bývá. Jak on ji vlastně takhle od sebe jak kdyby pustil, že on šel jak kdyby pod tu motorku mimo ven a ta motorka si udělala tady tohle bez toho, aniž by ho vykopla. Tím, že to bylo v té nízké rychlosti, možná na to byl prostě relativně čas, nebo to takhle šlo zvládnout, ale ono to vypadalo, že ta motorka jak s ní takhle vylez, že ho jako kolem ťápla tam, kde neměla. No, ale to tak nebylo, on jak na ní pak naskakoval, jak ji vstál, jak ji prostě zvedl a naskakoval, tak jak naskočil, takže se narazil při tom naskakování na tu motorku. To se ti určitě někdy stalo, ne? No tak jako v mírným, jako, jo, si představuješ, že jo, jako u piva klukům bys řekl, že to samozřejmě byl hasič na 2 metry, ale ono to bylo takový jako to cuknutí, chápeš. O Quartararovi se teda mimochodem mluví, bylo to z víc než jednoho zdroje, že je takovej jako, že je teďka ten novej Marquez, takovej ten jako, jo, tak jak se o Markovi mluvilo, že prostě má úplně neuvěřitelný jízdní styl a tak dále. To, že to jezdíme z té Yamahy jako jedinej a tak dále, že on je takový jako Marquez u Yamahy a že, prostě, že tam je něco až nadpřirozeného, protože když se páš na ty ostatní ty Yamahy, tak to je jak za starých časů na Hondě, kdy Marquez prostě vyhrával a ti ostatní na nic nevěděli, že existují. Jako. No, zase jsme zpátky u té týmové strategie, kterou v tu dobu volila Honda, to znamená, a dělali to mockrát, to se to dělalo, podřídit všechno prostě jednomu jezdci. Teď on se ti pak zraní, zblázní, že jo? Stejný mluvíme u Yamahy, u toho Doviziosa to rozebereme trochu hloubějš. No, tak. Na 3. místě Aleš Espargaro. Hele. A to zase bylo, ježíš, to bylo dobrý. To bylo dobrý. Co není tak dobrý, je, že teda možná, nevím, jak moc to pro ně není dobrý, ale že ztratili ty koncese. Ano. Což znamená, říkají, že jsou happy. Protože jako to znamená, že už jsou velcí kluci v MotoGP. Jo, no to je hezký, no. To je fajn, že jsou mezi velkýma klukama, ale každopádně oni teda musí -2 motory, ne, na sezónu nebo něco takového a nějaký menší testování a vývoj. Tam přesně do těch detailů pravidel takhle si nejsem úplně jistý v kanaplecích, jo. A to je jedno. No a Espargaro vlastně o tom závodě řekl, že to, jak se tam byl s Markem a s Millerem, tak vlastně mu se dělo to s tou přední gumou, že před sebou má 2 motorky, přehřívá a jakmile začal trošku tlačit, tak začal padat a říká, hele, moje jediná šance je, aby tihle 2 udělali chybu. A ten jako, řekněme, jako využití, jako, jak se říká, to okno příležitosti, tam prostě Marquez tam trošku jako ukázal to, jak on tam jako kámo mě volá GLS, moment, to musím vzít. Prosím, Miloš Sochor. A můžete nechat na vrátnici, my jsme tady, jo, my si proto hnedka půjdeme. Super. Děkuju. Naschledanou. Dovezli nám nový gumy, kámo. Jaký? Na moje? Na motorky. Na moje? No, na moje motorky? Ano. Jo? Super, to je dobrý. Na to jenom napíšu. Vykládej, já to napíšu Honzíkovi. Už to dám pryč, Ať to jako ne, třeba nám to jako to narušuje signály. Tam bude takový víš, jak když někdo volá, je to v tom repráku a tak. Nevadí, od Mildu jsme přišli, není problém, já ho úplně bez problému nahradím. Ne, já už jsem tady, vypnu to, jdeme dál. Tak. Celý ten závod bylo evidentní, že Espargaro je rychlejší než oba ti 2 borci. On říká, že to bylo naprosto jako frustrující za něma jet, že on měl pocit, že do nich v těch zatáčkách prostě narazí. On měl o dost vyšší rychlost v zatáčkách a oni ti 2 před ním měli tak, že prostě brzdili úplně na poslední chvíli a že v té zatáčce malem stáli. Ano. Jo, toho úplně strašně vytáčelo a že prostě neměl, jak ty říkáš, prostor, kde předjet, to nešlo a čekal jenom jako na tu chybu, která přišla. Kamaráde, ten to tam brznul jak Casanova. A úplně jako nádherně to využil a v momentě, kdy se dostal předně, tak okamžitě jim prostě jako ujel pryč a nazdar. Jo. No, nazdar. To je právě to. Všichni teďka Espargaro, titul, jsme tam pořád vepředu, ale dojel 10 vteřin za těma 2, jo. No tak ale on je ztratil za těma 2.
a oni prostě říkají, i Marquez řekl. To je jedno, bude trať, kde Yamaha prostě to nepojede, Quartararo pojede do pytle, Bagnaia udělá se pár chyb, rozkrší se, že jo, a on tam tady ten Espargaro a pokud jestli Bagnaia nevyhraje pro Ducati titul, já nevím, co oni udělají, jako možná stopnou celý MotoGP projekt, protože se rozhodnou jak Suzuki, jako toto už prostě po těch letech z toho snažení, jako dám, jo. No, každopádně Aprilia potřebuje zlepšit jednu věc a to je prej spojka. Ty starty se jim jako nedařejí. A Espargaro tvrdí, že to je jako spojkou, že by na to měli jako zapracovat. No už máme první zprávy z testu, co byl teďka potom a prej vyřešeno. Prej vyřešeno, že normálně jako, že to našli a on je spokojený, takže ten je kamaráde teďka, když si se podat. Možná, že bude title contender, jak se říká. OK, no on to tak bere. On bere tuhle sezónu jako prostě šanci na to ten titul získat. A tu šanci chce uchopit. Nemusí se to opakovat, ano. Nemusí se to opakovat, přesně tak. Mluvili jsme o ten Ride-Hate Devices. On říkal, že Jerez je jako na tohle dost zásadní okruh, že on to tam jako využívá hodně v nějakých jako 3 úsecích. Ano, ano. A že na Aprilii to funguje skvěle, ale nedovede si představit jako bez toho jezdit. A ještě jsem tady měl jednu věc, kterou jsem chtěl rozebrat, a to je kvalifikace a opět menší fajtíček Marc Marquez versus Aleš Espargaro. Že on se zase za někým vyváží. Já to mám, počkej, to je napsaný u Marqueze, jo, potom. No. Že mu máme rovnou na záda připlácnout ten výstražný trouhelník, jak se dává na auta, když to táhneš na laně, jo, aby se věděl, že ho někdo táhne. Jo, vozil Ford jako non-stop prostě na zády, že by tam měl a vždycky je Marquez, ještě výstražný by tam mohli nechat a tady tohle. A on už to popisuje jako, že to je jako neuvěřitelný, co si Mark jako dovoluje, že to přeženu, že prostě jako reálně třeba někdo čeká minutu na zadní rovince, než prostě jako někdo rychle jede, aby se za něho mohl pověsit. On je úplně bezpohlavný. Jo, jako teďka tam málem vykrešil Paula Espargara a Gardnera, nebo kdo to byl. Jo, prostě, že se tam jako motal zase jak mucha v lampě. Jo, a že už je to prostě úplně jako neuvěřitelné. Že jak všichni říkají, jak Moto3 se na všechny čeká, prej podívejte se na MotoGP, už se zbuďte na ten race control, to, co tam jako předvádí on, je, prostě není to OK. Že on teď nemá co ztratit, oni, že budou penalizovat nějakýma bodama, tak mu to je teď ale tohle prostě jako není jako hodno. Marka Marqueze, několikanásobného, no není. No ale prostě nemá náčiní, ze kterým zajede rychlý kolo, on se prostě musí nechat vytáhnout. A proč to rychlý kolo nezajede? Teď, 4. místo Marc Marquez. No nemá ten feeling, že jo? Nemá ten feeling, je zase zásadní věc, to si budeme povídat. Jak to tam necítíš, tak to tam prostě ta rychlost tam není. A když se vrátíme ke Ducati s karbonovým rámem, který na papíře měli být naprosto dokonalý, protože ty ten rám byl schopný z toho karbonového vlákna uplést tak, aby ten flex byl přesně tam, kde má být, co si kde si a tak, ale jestli jsi to prostě necítil, tak on nemá vůbec jako důvěru v to přední kolo a on není schopný jet na tom limitu. Ten moment, on říká, já jedu prostě za tím limitem, jedu konstantně, ale bohužel pomalu. Ano. A bylo vidět, že teda jako, že ho zachraňoval tam prej 2 pády, Miller říkal, že to měl z první řady, jak se říká, že to nebyl jenom ten jeden, co jsme viděli v televizi, ale že tam byl ještě jeden, kdy to ten Mark vytáhl na tom koleni, což teda bylo jako fajn. Ty, ale to byl zase záchvěv jako starého Marqueze. Ano. A to bylo typická, prostě, že pomalá levá, to byly vždycky, a on, si vzpomínáte na to určitě, že jo, to byly vždycky místa na té trati, kdy on se snažil najít ten limit a často tam jak kdyby spadnul v té tréninku, tréninku, aby říkal, jo, už vidím, kde to je a teďka takhle můžu jezdit. To byl záchvěv jako starého Marqueze, tady tohle. Ano. Tak asi jdeme. No ještě řekli jednu zajímavou věc, a to, že, cituju, už jsem vyhrál na horších motorkách, než je současná Honda. To řekl? Jo. Jako závod nebo šampionát? Titul. Aha. No ale nepovažuje se za bojovníka o titul tak ne, tak ono i jako z čistě taktického hlediska asi teďka není jako dobrý se do té role pasovat, naopak spíš ty očekávání jako snižovat. Jako teď, kdy říkal, že prostě má tak maximálně 10. místo nebo něco takového, že jo? To se mi líbilo, on trošku rozebíral vlastně, víš to jsem chtěl říct, že on jako že on si dává realistický cíle, který radši překonává, proto si dávali teďka, že chtějí být jako v top 5 pro tenhle závod a byli 4. On říká, že vlastně jezdec, jako třeba Viñales, když si dáváš moc velký cíle, jo, jako budu šampion, a pak se ti to nedaří, tak tě to vlastně frustruje a strašně tě to jako deptá. Takže on si rád dává prostě splnitelný cíle, který když překoná, tak je to ještě lepší. No a nebo prostě říká, jako že to je zase jako testovací sezóna, aby vyvinul motorku na příští rok, aby měl výmluvu na to, když mu to nejde, tak jak mu to jede. A to tak je, jo, to, kdyby to řekl kdokoliv jiný než Marc Marquez, jo, tak nám bychom to takhle brali. Ano. Objektivní jsme. Jdeme na 5. místo. No, Miller. Jack Miller.
Sice to bylo 5. místo, ale on jako je spokojený, jo? Ale z té ztráty bych já úplně spokojený nebyl. Je to dost, no. Je to dost. A to nebylo tím, on prostě měl jenom tady na tohleto, no. Zase, hele, furt to stejný, no. Zase přední kolo, kde si co si, že jo, grip, blablabla. No, všichni s tím měli problém tady letos, tenhle závod. No, ale on teda řekl, že 5 kol, že se s nima držel a pak mu ujeli. Že to množství kol, kdy měl Marquez za sebou, bylo jako stresující hodně. On evidentně, on řekl, že jako věděl, že ten Marquez má o trošičku jako navíc, ale že se mu dařilo právě to defenzivní jízdou a to, co strašně štvalo, je Spargara jako ho držet za sebou. Oni se ho i zeptali, jestli je Mark teďka, jak se podle něj jako Mark jako vypadá na motorce. Jestli je to starý dobrý Mark, nebo je tam něco takového. On říkal, hele, těch pár kol, co se za ním jel, nejsem jako schopný ještě jako posoudit, takže z toho hlediska jako nevíme. No ale moc pozitivní závod to asi pro něj jako nebyl, no. Nebyl. No, nebo takhle, on říkal, stejně tak jako Bagnaia, že v tom Austinu a v Portimau, že tam jako našli ten základní setup, který dál ladí, to už jsme tady myslím říkali v tomhle, že teďka mají správný směr a že prostě teďka to budou jako dolaďovat. Čili oni jako celkově řekl, že byl fakt jako happy s tím, kde teďka jsou, že to je jako mnohem lepší než na začátku té sezóny a že teďka prostě budou jako rychlejší. On samozřejmě podle mě už je napasovaný do takový ty dvojky, že Bagnaia jednak má teda jako víc bodů a tak dále, takže on možná bude dělat takovýho toho krycího hráče, aby tam právě sem tam někoho zdržel, když to bude jako potřeba. To už tady bylo loni, že jo? To už tady bylo loni, no. Juan Mir. Chudák. Když úplně opomineme tu situaci, která je teď, tak vlastně on je zklamaný z těch posledních pár jako závodů, že se jim nepodařilo dosáhnout jako lepšího výsledku. Špatný pocit z předního kola, super high temperature, příliš vysoká teplota a tlak v předním kole. A svedl to, nebo respektive říká, že to je tím aerem a že prostě Suzuki se s tím nedokázala vypořádat tak dobře jako ostatní továrny. Ano. No, stačí. Takaki Nakagami na dalším místě. Pod ním se, jako, to je dobrý, 7. místo je fajn, ale pod něm se třepe židle jako hodně. Nakagami. No jasně. Tam bude o čem. A už jako se mluví o Ogurovi nebo Chanterovi, že by ho tam jako nahradili v tom týmu. I když začátek závodu vypadal trošičku nadějně. On vždycky má takový jako mini závod. Bývá to tak. Ale on prostě se vždycky chtěl jsem říct to slovo, ale neřeknu. No dobře, jako vystartuje, předu, pak ho přijde jeden, pak druhý někdo mu bu a je to. A je s ním jako hotovo. Enea Bastianini, další z řady zklamaných jezdců, kteří očekávali, že zajedou v Jerezu lépe. On dokonce řekl, my máme problém, který nevíme, jak vyřešit. On tady dokonce řekl, že to bylo jako řídit úplně jinou Ducati. Teďka. Až takhle? V závodě. Až takhle. No. Že by mu vzali nějaký dobrý díly. Pořád jsem mu zase zamykal předek, furt no front grip. Oni ty závažíčka, co vzali mu, tak dali na ty tovární a mu se to celý rozhodilo. Co teda, oni mu myslím dali tovární aero, teď si nejsem jistý. Ale jestli buď o příštího závodu, nebo že už prostě, nebo teďka na těch testech, že už má jakože aerodynamiku, ty křídlka stejně jako továrna, tak uvidíme, co se s tím bude dít. No ale co u něho je zajímavé je fakt, že on sám o sobě řekl, a to bylo myslím po kvalifikaci, že neví, proč není schopný jet v klidu a zajet jako dobrý čas, že se jako vystresuje sám ze sebe. Takže to je jako další kandidát. To byl takový démon jako. Takže to je další kandidát na psychologa. Jo. By mohl být tým takových těch psychologických odpadlíků, že by jako, víš, jezdili, jenom tam jako byli, aby si tak nějak udržovali tu auru toho jezdce, ale jako, že by tam všichni byli hodní. Normálně přál tady těmhle borcům pár dní tady u nás v kanceláři a to by dostali psychologický ten. Waldauf, jako jasně, ano. Ostří. Bezeky, Marko. Nevím nic, kámo. Jenom, že jako to byl dobrý výsledek na to, kdo je, co je, nováček a tak dále. Já jenom, že říkal, že musí zavolat Valemu, že Valemu říkal, hej, nesmíš hlavně posrat start. Což jako pak stojíš na tom startu a říkáš si, ty Vale říká, že to nesmím pokazit. Jo? Nepokazil ho, takže mu musí jako zavolat a říct mu, hej, fakt dík, to bylo dobrá rada. Že jako, když teda jako nepokazí start, že ten výsledek je pak lepší. No. Jo? Jak se budou opakovat, jo? Problémy v nájezd rotáček, přední kolo, prostě furt stejný. Brad Binder. Počkej, kde jsi? Jo, Brad Binder, já už jsem se díval na Espargara. No, Brad Binder říká, že měl dobrý závod, ale že měl hodně vibrací na zadním kole a že mu vlastně zadek lítal, že mu to začalo zhruba od druhého kola.
strašně vibrovat zadní kolo a furt mu to posílalo to zadní kolo jakoby do high sideru, takže nemohl zrychlit. Takže na tu bídu, to, že je vlastně jako v top 10, tak že to nebylo špatný. Takže čekáme dále na probuzení KTM. Ano, čekáme dále na probuzení KTM. 11. Pol Espargaro, dál. Kámo, ten řekl, že mu zadek jako pořád lítal do high sideru, a to nemluvíme o naší skvělé kávě, ale prostě jako do high sideru. A byl z toho takový frustrovaný, no. Ježíš, ten byl na Koňovi po těch testech, taky už to tady říkáme po několikátý, že předsezónních a nějak se mu nedaří. Ten si myslím, že je taky v HRC jasný, jak se říká. No, půjde pryč, půjde místo něho Mir. 12. místo Oliveira, Miguel z 21. místa, musíme říct, že startoval, tak se dostal na 12. Takže říkal, to nebylo vlastně vůbec špatný. Toho si bohužel ten svět moc jako nevšimne. Takže kéž bychom byli jako vejš v té kvalifikaci. No, ale nicméně si jako utvrzuje podle mě pozici týmové dvojky teďka jako pořád. Jo, Binder je furt nad ním. Pořád jako vnímám já, myslím, že i ty, možná i KTM, jakože Binder je v té hierarchii jako o něco výš než Oliveira. Ano. 13. Alex Marquez, tam nemám nic k němu a skočil bych rovnou, nebo máš tam něco? Říkal, že jel tak, jak chtěl, že se cítil dobře a že má správný směr. Všichni mluví o tom správným směru. Super, to je skvělý, to je výborný. Ale jako byl tam, kde byl. A jdeme na Viñalese, Amerika. Musíme říct přirozeně, nemůžu kopírovat styl Espargara. Jo. Ano. Alex Prej vyladil tu motorku na jeho jízdní styl, což je jako hluboký brždění do zatáček a tak, a to, že tomu nevyhovuje. Jo. Ano. Myslí si, že nemají grip a myslí si, že to je tím, že jako setupem, že musí najít jako správný setup. Ale teda rozhodně, že se nebude jako on měnit, to jako ne. Viñales si říká Maverick a před tou velkou cenou sám Tom Cruise napsal tweet, že jako od Maverickovi jako přeju hodně štěstí před tou velkou cenou. Italští novináři po tom víkendu to řekli hezky a říkali, jediný věc, která se, co se týče Mavericka, o který se mluvilo tenhle víkend, byla jeho helma. To jsem se jako zasmál, víš, jako, že on měl nějaký design s nějakou pěkný zhrnutí, ano. Se úplně nepodařilo. Jsme moc drsní, jako, já si někdy připadám jako, že, a nechci, aby to tak jako vyznělo, že jako když si takhle z těch jezdců děláme trošku jako srandu, nebo jako, že si je bereme tak jako do hledáčku, nazýváme věci, ale není to jako, pořád musíme zmiňovat to, že jako vzhlížíme ke všem jezdcům jako v to je jasný, to je jako default, ale je to v rámci jenom jako... Ale nechci, aby jsme se dostali do situace, kdy pokaždý, kdy o někom, když se někomu něco nepodaří a my ho to sepsujeme, že bychom museli říct, ale stejně je to skvělý jezdec, protože jezdí MotoGP, no tak... Protože ta politická korektnost už nás taky trošku sere. To asi jako nemusíme říct. Ale jenom abyste tako věděli, že jako to máme samozřejmě pořád na mysli, furt co to... Jo, prostě kdyby tady přišel Maverick, že jo, teďka tak klekneme na odvoláváme, co jsme odvolali a jedeme, že jo, jako... Tak, dobrý, jenom tak jako, že to... Marco Morbidelli na 15. místě, jo? Kámo. Už i Lynn Jarvis řekl, že je trochu zklamaný. Trochu? No. Já bych řekl, že hodně. No. Ti vůbec nevěděl, co se děje. Ale víš, co řekl Morbidelli, že byl problém? Morbidelli řekl, že byl ve warm-upu dobrý. No. A pak v závodě, co asi tak mohl být problém? No přední guma, ne? No, příliš vysoký tlak v přední pneumatice, ano, samozřejmě. No, ale oni mají problém, že oni mu dali naprosto nestandardně dvouletý kontrakt. Ano, a který je kdyby mimo ty ostatní kontrakty. Oni se překrývají, že jo? To bylo ve chvíli, kdy odešel Viñales. To bylo takový ježišmaré, uprostřed sezóny nám někdo jako odchází, tak oni, a teď Morbidelli měl výsledky před tím, než si zranil to koleno. A to zrovna bylo ve chvíli, kdy on snad ležel v nemocnici. Ano. Tak oni mu to dali, musíme to rychle zachránit. Na 2 roky, na 2 roky, což je mimo to okno toho střídání těch jezdců, protože tím smlouvy končí teď. A on jim teďka neperformuje. To je jako, a on nekončí smlouva hlavně. To je jak kdybys vlastnil byt a měl tam nájemníka, kterýho nechceš, a měl nevypověditelnou smlouvu. To je něco takového. Jako. A oni ti tam třeba jako ničili ten byt nebo něco takového. Takže oni jsou v docela blbý situaci. No. A Lin je takový jako na to, jak je vždycky korektní a takovej spíš jako, jo, že by neřekl, neskřivil by vlásku, jak se říká, tak prostě řekl, že jsou disappointed, což teda jsou zklamaní z Franka. Oni neřekli, dáváme mu jako šitózní motorku. Jsme zklamaní z jeho výkonu. Pojďme dál k Luca Marinimu.
Co oni tady teďka řeší, je to, že on jak je vysoký, tak má vysoko těžiště a motorka mu furt jako na zadní. Ano. A budou zkoušet teďka těch testech nějaký nový sedlo, který jezdí Miller, nebo co, že by mu s tím jako snad mohlo povést. Že by to vytáhli ze skřínky Jorge Lorenza, ten taky museli upravovat tenkrát. Každopádně jako říká, že mu furt něco chybí, že něco prostě jim někde něco chybí a nejsou schopni najít co. A že jako jede také na 50% do svého potenciálu. Na 50? Dokonce řekl, že na 50% svého potenciálu. No a tak za poslední 4 závody 14 bodů, jo, to jako není žádná hitparáda. No. A pojďme k Andreu Doviziosovi. Ty něco máš, já k němu protože nemám Andrea nic. Dovizioso. Mě ho líto. Andrea Dovizioso hodně mluví. Hodně. Je otevřený a dost jako s těma novinářama se jako nebojí komunikovat. Jo? Což je dobře. Protože se to jako dozvíme jako hodně. Tak pojďme. A on teďka mají ty testy, protože testují skoro nic nového na ty Yamaze, jo? Že to je jako úplně jako nic. A on tvrdí, Dovizioso, že Yamaha potřebuje velkou změnu, ale myslí jen na Quartarara. Že to je prostě nic nového k testování, jo. Že jenom dolaďujou a hledají jako nějaký setup, ale že setupem to prostě nedoženou, tady tohle. Jo. Ten zadní grip, že prostě chybí, to není setupem, tvrdí Dovizioso. Že Yamaha má prostě extrémní charakteristiku, kterou je schopný využít jenom Quartararo a když to prostě neumíš, tak prostě seš 30 vteřin vzadu. No ale a že on jim tohle furt jako jim tohle říká a že to jak narážet prostě hlavu do zdi. Jo. Celý jeho prostě plán na ten závod šel do kytek hnedka v prvním kole, protože nemohl brzdit, zamykali se mi řídítka prostě jako... A říká, že to bylo jako, že anglicky to jako walking on eggshells, jako že prostě chodit na skořápkách, že prostě musí na té motorce, prostě že to bylo hrozný, že to jako nešlo. A že se teda snaží být pozitivní, na nikoho neukazuje prstem, pořád jako pracuje, když se ho zeptají, dojede, řekne svůj názor, co si myslí a tak, ale že už ho to začíná jako dost, evidentně stojí cítit, že ho to začíná jako dost jako úmorný už to pro něj je. To je dost podobný tomu, jak to měl Rossi, že jo, musím zmínit v každém pokecu, ale to tak nějak jako rezonuje. Jenomže vem si to zase z pohledu Yamahy, že seš tam ten exekutivec 70letý v Iwata Factory jako v tomhle a on ti řekne, no jo, ale Quartararo jako bojuje o první příčky, takže ta motorka špatná není. To, že nějaká motorka vyhovuje nějakému jezdeckému stylu, no tak si přesedni. Jo, sedni si na to jinak. Zabere za tu spojku. No a to je jako... no a to právě Dovi taky řekl, že vlastně to, že oni nemají ten zadní grip, neumožňuje víc různých jako jezdeckých stylů. On říká, že jako na té Yamaze by se dalo jezdit trochu jinak, ale ty nemůžeš. To nejde. Prostě kvůli tomu, že nemáš ten zadní grip. Prej. Kámo, to je zapeklitý, že? No je, no, ale no, na nic, no. To je výborná sezóna pro Doviziosa. Jsem být strašně šťastný, že je zpátky v JPčkách. No, to bude konec, že jo? Vrátí se zase zpátky tam, odkud přišel. Fabio Di Antonio nemá. Ale já si myslím, že tady z těch posledních 4 míst stojí ze zmínku, ano. Ty jsi tam něco našel. Alexe Rince. Co se tam stalo, že byl 19. Je velice prostě standardní výkon, že byl až 19. A hádej, co byl problém u Alexe Rince? Typl bych si, neviděl jsem to, ale já mám takový pocit, že on se tam během toho závodu propadl, on někde vyjel z dráhy, nevyjel? On měl v 9. kole v 11. zatáčce hodně velký moment na předek. Na přeřátý předek určitě. Vůbec to nebylo tím, že mu tam hodili kostky ledu, že jo? Vůbec jako netušil, jak to vůbec jako ustál. No. A totální ztráta důvěry v přední kolo, že prej to prostě předek byl, jak když hodíš kočku do vody. Tak to řekne přesně citace. To je to prostě jako úplně fatální, on říká fatální prostě ztráta předku, vůbec. 0, že jsem tam nedal dojet. Považ. Další byl Remy Gardner na 20. místě. A toho skřípl Alex Marquez a Maverick Viñales někde na začátku závodu a urvali mu levý křídílko. Jo. A on řekl, ty křídílka přitlačují motorku při akceleraci a on řekl, když se ti urve to levý, tak ta motorka se mě začala na plynu zvedat a ještě začala táhnout doprava, jak tam bylo to pravý křídílko. A na rovinkách mu to zašlo dělat. Že nemohl dát ani plný plyn. Že prostě ta motorka je neříditelná bez těchhle. A říkal, jako, že by si radši ukop to druhý. Jo. No, ale jako... Už jsem to říkal, já bych já vím, všechno bys to zrušil, jako, jo, ale zase to musíš, všechno to je o tom hledání toho kompromisu mezi tím vývojem, který ty továrny chcou, a prostě hledáním té rychlosti a mezi tou zábavou, která vzniká z toho předjíždění, že jo, a z toho, že ty motorky jsou prostě blízko na sebe, že jsou jako výkonnostně velice podobné. Ano. Ve formuli se to snaží najít už dlouho.
Tam to teda vyřešili uměle tím DRSem, že se aspoň předjíždí, ale nechtěl bych, aby se tohle GP jako stalo motorkám. Stejný problém. No a Štefan Brádl, ten ve své... Ne, počkej, tak dobře, ještě teda Jorge Martin, tam máme jenom takovou... Ten má smůlu, kámo, rychlej borec, ale on prostě má smůlu. On to položil a dojel, že jo? Jo. A... Jak to komentoval? Co řekl? Já nemám. Řekl bys to řekl? Ne. Martinátor, co řekl? Ne. I'll be back. Vždycky udělají, jo, na další závod. Jste nepochopil vůbec. Víš, co říkal Terminátor Arnold? Já tomu rozumím. Jo? Jo. Dobře, asi s tou nesmál, protože to bylo vtipné. Víš, že jsi tak válel v tom kačírku a stál prostě a Martinátor řekl I'll be back. I'll be back, jo, chápu. To bylo vtipný. Dobře. Jo. Tak no. Stefan Brádl prej testoval jiný výfuk. No, nevím, ale hlavně jako zakončit 200 velkou cenu tímhle stylem taky není úplně ideální. Byl to trošku debakl. My jsme trošičku zapomněli a možná si to teda necháme na závěr, jestli teda nemáš tady k těmhle něco. Ne. Jo, vlastně Darren Binder, jo, ten spadl a on vlastně řekl, hele, jelo se mně skvěle a radši bych jel rychle a spadl, než abych měl jako pomalou motorku a kroužil někde na konci. Já v tom nevidím rozdíl. Asi je to tak jako stejný. Tohle řekl. Mě ve finále je to furt stejný. No my jsme zapomněli a dáme si to na závěr jako takovou lahůdku, jak jsme říkali, že Jorge Lorenzo byl přijat do legend MotoGP, což si teda jako zaslouží, měl tam jako spoustu titulů. I sám Marc Marquez řekl, že když Jorge měl svůj den, tak prostě byl neporazitelný, jo? Že prostě jel jak tohle. No a Jorge řekl velmi hlubokou myšlenku na adresu Marca Marqueze a sice, že už začíná na to závodění být starý. Mark. Ale že by ještě 5 let mohl závodit. Každý, ať si tam najde to svoje, ale tohle prohrá si velký Jorge při rozhovoru s novináři. To je hluboká myšlenka a touto hlubokou myšlenkou bychom to klidně mohli celý zakončit. Přesně tak, takže furt plnej a vidíme se po Le Mans za 14 dní, přátelé. A nebo se vidíme teďka o víkendu, protože už máme své první okolové dny na SPZK. Máme vlastně sobotu i neděli, takže se na ty z vás, kteří za náma přijedete, zlepšit svoje jezdecké schopnosti, zkusit, jaký to je jezdit na MotoGP okruhu, bývalým MotoGP okruhu, tak vás tady rádi uvidíme a budeme se nás těšit. Přesně tak. Takže furt plnej. Furt plnej. Zdar.